Co, tohle mám 20. Brokáda je plná. Jsem slyšel ještě jednoho přece. Výborně, ty kulásky budu potřebovat. To je blbec. Jaj, tak tam dolů bych nechtěl spadnout ani za hovno. Tak počkej, tohle vypadá nějakou. Nevím, co to je, vole, zadělo tady toto. Ale je docela dobré. Hej, oh. Hej, ale docela jako part. Dobré, jako co se týče atmosféry. Jo. Co je čtyřky? Ty debile. Kokot. Můžu se deaktivovat? Asi ne. Tak, teď vyjdeme na nějakou stanici, doufám. Ty no, nedoufám, ale ono tohle byl taky docela záhul na nervy. Za 10 minut se... Jak to může hlásit? Pryč! A to asi s brokárou teď. Oh fuck! Zajímavá gana. Zajímavý. Dobře mi. No ale je prázdná. To je právě na hovno, že tady ty všechny speciální gany, jako je hřebíkomet, raketomet, tady tohle. A jich tady docela dost, člověče, to se mi líbí, jo? Že tady je fakt dost zbraní. Různých. Tam ten vysávač života. Něco jsem ani nebral, takový ten laser. Odstřelovačka, tak je tady strašně málo munice. Nebile skurvenej. Granáci nech. Wow! Nevím, co hážu, jo, dobrý. Oh man. Tak jdem, počkej, lékárnu si dám. A tady jsem někde viděl lékárnu. Jo, granátek. Výborně. Ježíš, zastavíš, ty vole. Co musím nabumbat? Coca-Colky. Wow. Kdo to dostal, ten granát asi? Hej, zase tady nějaký civilista. Hej, to je z jedničky. Jo, to je dobrý poret. To je z jedničky nějaký hacker nebo něco takového. What? Ty deb... What was that? Bye bye. Tak tohle už mě silně připomíná lokace dvojky. Jak jsem teďka zvyklý na tu jedničku, jenom na to metro. Tohle už je něco jiného. 10 lekáren, 5 granátů. Ani vestu nepobírám. Jaj, zase přestřelka. Jo. Počkej, tak to musím nějak vylepšit. Ne. Tohle se chtěl správně. Nevím, jestli by nic si všimnou granátu. Aha. Vidím, že mám zase celkem dostřel.
Co ty dveře? Tak. A kde? Jeden mrtvý, druhý mrtvý, třetí mrtvý. Čtvrtý je tady! Jste dovoluješ, ty debil. Ty přísavky jsou... OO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 
vole. Oh man. A jak znám tu hru, tak tyhle dveře jsou zabedněný. Ne, nejsou dobrý. Ale on sem stejně půjde. A nemá vestu. Jo, tak to potěší. Tak pojď, nebe, pojď. Mám zpomalovač úplně nabitý. Ale než on sem dojde, ty vole. A nějaký jiný granát. To je mina nějaká. Je tam! Do prdele, nám zbranil. Kurva jedna. F5? Já musím střílet. Tři headshoty. Čtyři headshoty. Pět headshotů vydržel. Teda čtyři vydržel, pátý už lehl. Už mám jenom málo toho zpomalovače. No jo, tohle už je stará dobrá obtížnost. Tady musí být nějaký brnění. Na hajzlech? Dobrý, ještě že to nejde. Nic tu není, jo. Jaj. O, jak se tam leze. Tak kurý. Yes. Co to je zas? Ale něco co... Jo, to je 10 nábojů. Brokáda, wow. Tak nejspíš opět dost velká drsná přestřelka. Ale má na to hra právo, protože fakt teďka byla dost velká atmosférka. No a abych to typl, že tak nějak vylezu a ukončím to. Takže nemocnice, 4 minuty. Nemocnice bude zvlášť part. Ty si jde. Alespoň si udělal díru. Jo, tak to jsem. Teď tohle bude nějaká... Tady něco bude, mě říkej, že... NE! Surebio! What the fuck was that? Kurva. Teď vůbec nevím, kde jsou. Jo, to jsou... Tak jdu zpět. A rozloučíme se. Už jsme určitě u východu z metra. Jo, počkej, tak teď nevím. Já jsem si tady byl s tím, kde cesta? Lol, to budu muset jít fakt tam, jo. Ježišmiš. Takže lidi, já to ukončím. Ještě jsem u toho borce nahoře. A určitě už jsme někde u východu, takže... Ale... Jsem teda neudělal moc dobře. Tak to se určitě nebojte. Jak znám tu hru... A ve dvojce byla ta nemocnice kurevsky hnusná. Tak nás něco podobného nejspíš bude čekat i zde. Kde jsou ty vole? Oni se tam... Tamhle... Je po něm? Ne. To mi každý machrovat s hřebíkometem, zkusí to stavit takovýmhle mrtkou, někoho zasáhnout. Ale jo, dostal jsem ho, ty vole. Ježíš. No lidi, říkám, tady to ukončím. A příští část, nebo příští vstup, se můžete nejspíš těšit na nemocnici. Tak 43 vesta, 135, to je docela ne. Takže lidi, zatím zdar, já si to ukládám, abyste viděli kde. A zdarec u dalšího vstupu. Čus.